Je tu někdo s námi? Blikněte jednou, pokud ano, dvakrát, jestli ne. Přesně tahle slova jste určitě už mockrát slyšeli. Ve všech možných videích na internetu i v televizi. Jak ale tyhle přístroje, jejichž prostřednictvím se tisíce lidí snaží komunikovat s duchovním světem, opravdu fungují? Je možné jejich prostřednictvím komunikovat s duchy? A k čemu měli původně sloužit? Pravidelně vás bereme na místa, která mají děsivou pověst, nebo by aspoň vzhledem ke své historii mít měla. Bereme vás na místa, kam chodí lovci duchů a ukazujeme, jak to tam doopravdy vypadá a jaká je historie takových míst. Dnes se ale podíváme na kultovní přístroje, bez kterých se žádný lovec duchů nikdy neobejde. Než se ale podíváme, kde se tyto přístroje vlastně vzaly, měli bychom je vyzkoušet. A to tak, jak je používá každý, kdo se rozhodl komunikovat s duchy. A k tomu potřebujeme najít vhodné místo. Tedy ideálně místo takové, kde lidé trpěli, kde umírali a zkrátka by se to tam duchy mělo jenom hemžit. A najít v České republice takové místo rozhodně není žádný výrazný problém, i když to není nic, čím bychom se mohli chlubit. I tady, na okraji Prahy, mezi paneláky, najdeme místo, kde umírali lidé. Nedobrovolně. A umíralo jich hodně. Původně vojenská střelnice a následně oblíbená výletní destinace se totiž po atentátu na Reinharda Heydricha stala místem, které bylo vyčleněno pro popravy. 30. května 1942 byly přivezeny první zatím prázdné rakve a později toho dne začaly být přiváženi první odsouzení. Popravčí čety tvořili příslušníci policie anebo SS. 10 odsouzených bylo vždy postaveno před násep a zastřeleno. Řidiči nákladáků dostali příkaz nechat běžet motory, aby bylo co nejméně slyšet, co se vevnitř děje. Obyvatelé okolních domů pak museli zavřít okna a nesměli vycházet ven. Od 30. května do 3. července 1942 tady bylo popraveno celkem 540 osob. Asi těžko bychom hledali lepší místo pro komunikaci s duchy, než popraviště, kde zemřely stovky nevinných lidí. Filmovým trikem jsme se posunuli v čase. Je noc, tedy doba pro duchy nejvhodnější.
Snad každý na celém světě, kdo chce komunikovat s duchy, používá právě tenhle ten přístroj. Koupíte ho pod názvem K2 Meter nebo K2 Meter, anebo taky Safe Range EMF. A přesně jak název napovídá, jde o měřič intenzity elektromagnetického pole. V praxi to znamená, že vyslovíte otázku, například je tady s námi někdo? A pokud jsou duchové nebo nějaké podobné entity přítomny a chtějí komunikovat, tak se přístroj rozbliká. Pokud jste amatéři, tak si s vámi žádný duch povídat prostě nebude. Pokud jste ale profesionálové a ještě k tomu sebou máte profesionální štáb, tak v tu chvíli není komunikace žádný problém. Ukážeme tedy duchům pořádně naši kameru, aby pochopili. A zeptáme se ještě jednou. Je tady někdo? A jak vidíte, duchové okamžitě reagují. Má to ale jeden háček. Vlastně nekomunikují duchové, ale jde o příklad, jak snadno lze pomocí K2 metru komunikaci s duchy nafingovat. Když totiž tlačítko, které přístroj zapíná, správně zmáčknete, tak přístroj provede self-test, tedy rozsvítí všechny diody a zase je zhasne. Takže to vypadá jako opravdová komunikace s duchem. Jenomže není. To je zkrátka a jednoduše podvod. To nás ale přivádí k daleko podstatnější otázce. Kde se K2 metr, kterému dneska spousta lidí neřekne jinak než Ghost metr, vlastně vzal? Ještě než se na takzvaný Ghost metr K2 podíváme podrobněji, máme tu ještě jeden přístroj, bez kterého si spousta lovců duchů nedokáže představit život. Jde o takzvaný Ghost Box, který by měl pomocí zvuku v reálném čase umožnit komunikaci s jakoukoliv entitou. Tenhle přístroj totiž funguje na principu tak trochu šíleného rádia. Projíždí totiž zvolené, nebo v případě levnější verze přístroje, přednastavené frekvenční pásmo pořád dokola a vytváří tak jakési monotónní hlukové pozadí. A právě tohleto pozadí mají být schopné entity využít ke komunikaci. V praxi to lze udělat dvěma způsoby. Buď signál zacloníte, anebo je naopak zarušíte silnějším rádiovým signálem. To by znamenalo, že duchové buď umí fungovat jako železobetonová zeď, Faradayova klec nebo něco podobného, co signál byť jen na okamžik odstíní, anebo naopak umí fungovat jako vysílač. První variantu, tedy odrušení signálu, můžeme rovnou zavrhnout. Tím by totiž nebylo možné vytvořit jakékoliv slovo. Abychom slovo vytvořili, museli bychom změnit modulaci signálu. Což znamená, že by duchové a entity museli fungovat jako jakýsi rádiový vysílač, který by, byť na krátkou chvíli, vyslal do přijímače svoji vlastní rádiovou vlnu. OK, a teď se nad tím zamysleme. Každému z nás bohužel někdy někdo zemřel. Dokážeme si svoji babičku, dědečka, prababičku, pradědečka představit jako jakýsi posmrtný vysílač? A pokud by tomu tak opravdu bylo, pak by v okolí hřbitovů, nemocnic a podobně exponovaných míst nebylo možné přijímat rozhlasové a pravděpodobně ani televizní vysílání. Jenomže nic takového se neděje. Realita je ale nejspíš taková, že při použití Ghostboxu a vyslovení otázky se podle místa, kde se nacházíte při proskenovávání pásem, občas ozve něco, co lze při troše fantazie považovat za slovo. Reálně půjde ale jenom o kousek rozhlasového vysílání. Nicméně, stále nám ještě zbývá podívat se trochu blíže na první přístroj, legendární K2 metr. Ten si ale musíme otestovat někde trochu jinde. Možná vás to překvapí, ale před rokem 2008 o nějakém K2 metru vlastně skoro nikdo nevěděl. Poprvé byl totiž ke komunikaci s duchy použit právě v pořadu Ghost Hunters, konkrétně v třetí sérii v díle o Mansonových vraždách. A právě v tomto díle také Grant Wilson, jeden z protagonistů seriálu, prohlásil, že K2 metr je speciálně kalibrován pro vyšetřovatele paranormálních jevů. Jenomže opravdu je tomu tak?
K2 Meter vyrábí společnost K2 Enterprises. A původně samozřejmě nešlo o nějaké zařízení pro lov duchů nebo pro komunikaci s nimi. K2 Meter, jak jsme si K2 Meter počeštili, je měřič elektromagnetického pole. Takže vám může pomoci vyhledat zdroj elektromagnetického záření a ukázat vám relativní hodnotu. Jinými slovy, pomocí tohoto přístroje můžete zjistit namátkou třeba, kudy vám vedou ve zdi dráty, anebo jestli náhodou nespíte hlavou u Wi-Fi vysílače vašeho souseda. Funguje to. Mimochodem, stejná společnost vyrábí ještě ultrazvukový odhálněč psů, ultrazvukový trenažér pro domácí mazlíčky a vibrační alarm pro výcvik domácích mazlíčků. Takže nic dalšího, co by mělo nějakou spojitost s duchy nebo s duchovnem. Otázkou ovšem je, může přístroj, který je navržen pro měření intenzity elektromagnetického pole, nějakým způsobem komunikovat s duchy nebo s jinými podobnými entitami? Blikající zářivky, explodující žárovky a neustálé problémy s technikou. To všechno by se muselo dít v nemocnicích, kde lidé bohužel umírají víc než pravidelně, pokud bychom po smrti fungovali jako generátory elektromagnetického pole. Jenže nic podobného se neděje. Jistě, myšlenka, že stačí položit otázku a duchové nám zablikají, je více než lákavým důkazem toho, že existuje něco mezi nebem a zemí. Jenomže skutečnost bude nejspíš poněkud prozaičtější. Faktem je, že K2 Meter umí zachytit změny v elektromagnetickém poli. Ovšem, podle specifikace pouze v jedné jeho a relativně malé části, konkrétně od 20 Hz do 20 kHz. Co se děje na frekvencích vyšších, tedy ve velké většině elektromagnetického spektra, byste na tomto přístroji vidět neměli. Zajímavé je, že K2 i tyto vyšší frekvence zjevně zachycuje. Při našich experimentech se totiž zuřivě rozblikal a reagoval téměř na cokoliv ve svém okolí. Pojďme si to vyzkoušet. Například, zkusíme zapnout druhou kameru. Zatím nic a celkem klid. Zapneme, systém nabíhá. Teď se rozsvítil displej kamery. Taky zase vypneme. A klid. Další zajímavost. Vysílačka bezdrátového mikrofonu. Mimochodem, v tuto chvíli naladěna na frekvenci 606 MHz. Takovou frekvenci by ten přístroj vůbec neměl teoreticky podle jeho specifikace zaznamenat. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. Zářivky, jakýkoliv mobilní telefon, nebo nedej bože, krátkovlnná vysílačka, kterou lovci duchů používají velice často pro komunikaci mezi sebou. Všechny takovéto elektromagnetické zdroje způsobí pěknou diskotéku. I kdybychom tak na chvíli připustili, že duchové generují elektromagnetické pole a jsou tedy vlastně něco jako generátor nebo pohybující se baterie, nebylo by nám to moc platné, protože bychom nedokázali nikdy zblízka tu změnu na tomhle přístroji zaznamenat. Mimochodem, mobilní telefon, magnetický šroubovák. Teď to bliká prostě jenom tak. Tam je trafo těch zářivek. K2 Meter totiž reaguje tak citlivě na jakýkoliv zdroj elektromagnetického záření, že bychom vlastně nemohli mít zapnuté žádné záznamové zařízení, kameru nebo audiozáznam, ani žádné světlo, abychom si byli jistí, že reaguje opravdu na ducha a ne na to naše elektrické zařízení. Mimochodem, kde mám šroubovák, podíváme se, co je vevnitř. Ha, made in USA, to se mimochodem dneska už moc nevidí.
opatrně. To, aha. To nevypadá složitě. Tak jeden kryt. Druhý kryt. Tak. 9-voltová baterie, to je to napájené, tady někde mám tušku. Tak. 5 LED diod, to asi víme, ty jsme viděli i předtím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 transistorů. Nějakých různé typy. 1, 2, 3 diody, hromada odporů. Pár kondenzátorů, tady ještě kondenzátor, tady kondenzátor. A jeden nějaký integrovaný obvod. LM324. LM324 je operační zesilovač, čtyřnásobný, firmy Texas Instrument americké. Takže to vlastně vypadá, že tam jsou jenom zesilovače vlastně plus minus. Jo, a tady vidíte tohleto, ta vyleptaná dráha, to je cívka. Takže tohleto je vlastně ta hlavní detekční část celého toho přístroje. Takže v téhleté cívce se indukuje elektrické napětí právě na základě nějakého elektromagnetického pole v okolí. A tyhle ty obvody to zjevně jenom zesilují a následně podle toho, jaká bude úroveň toho zesíleného signálu, se rozsvícují jednotlivé LEDky. Zapomněl jsem na tlačítko. Funguje to. Tak, teď teoreticky, když se přiblížíme třeba tím magnetickým šroubovákem k té cívce, dokonce už to beru do ruky a už to funguje. Jo. Funguje to. Nic složitého. Teoreticky bych výrobní cenu odhadl na, no, to bude do 100 koruny, určitě. Nevím, kolik stojí vylisovat ty plasty. Může tady být K2 metr k něčemu? Může nám pomoci v komunikaci s duchovním světem? Pokud věříte, že duchové fungují jako malá elektrárna a že se z nás po smrti stávají poletující generátory nebo aspoň baterie, pak nepochybně ano. Otázkou ovšem je, jestli není trochu hloupé degradovat posmrtný život na osud ne nepodobný powerbance, která umí jenom odpovídat na jednoduché otázky lidem, kteří mají v ruce krabičku za několik desítek dolarů. Ale bliká to krásně.